Zimní stadion v Kralupech byl svědkem dalšího mistrovského utkání v ledním hokeji. V lize mladšího dorostu ve skupině Západ-Sever se utkali dorostenci hokejového klubu Kralupy na prvním a stadionu Litoměřice na druhém místě. Domácí hráli v bílomodrých drezech, hosté měli drezy tmavomodré. Oba týmy hrály s velkým nasazením a touhou po vítězství. Vycházeli ze zajištěné obrany a čekali na chybu soupeře. Byl to domácí Němec s osmnáctkou, který dal Kralupům vedení 1-0. Asistenci si připsali Sachr a Richter. Litoměřice odpověděli smolou se čtrnáctkou, který prostřelil vše, co stálo v cestě a vyrovnal na 1-1. Domácí to ale nerozhodilo. Jejich střely ovšem měly špatnou mušku. Dařilo se litoměřickým borcům. Střelu kapitána Smoly domácí brankář neudržel a hosté vedli 2-1. Kralupy o sobě dali vědět v zápětí. Šiškovo solo vedlo k vyrovnání skóre na 2-2. Rozhodnout měla závěrečná třetina. Nejprve se dostali do vedení hosté. Čichovský s osmnáctkou vystřelil puk a byl v domácí síti. Litoměřice vedli 3-2. Jejich forechecking dělal Kralupům potíže. Ovšem vedl někdy i k faulům a vylučování. Domácí měli téměř dvouminutovou přesilovku 5-3, ale všechny šance spálili. Litoměřičtí bránili zuby nehty. Při jedné skrumáži před jejich brankou skončil puk v jejich síti. Gól dal Marek se třináctkou a bylo to 3-3. Další branka nepadla, proto rozhodovali nájezdy. Ty vyhráli domácí 2-1 a získali tak 2 body. Bylo to těžce vybojované vítězství.